Przesunę, witam Was na to zapasy z Maciek. Ja poprosiłem trenera o zhodnotenie dnešného zápasu na skoro. My jsme měli výborný vstup do zápasu a hlavně jsme podali výborný týmový disciplinovaný výkon, podpořený Romanem Petrikem v bráně. Měli jsme velký tlak, hlavně ve druhé třetině, kdy jsme to nevyjádřili střelecky, což byla škoda. Samozřejmě jsme to vítězství drželi stále. Po tom závěru samozřejmě zámky se dostávaly taky do velkého tlaku, ten jsme ustáli. A samozřejmě jsme dostali v závěru ten gól, 13 sekund do konce, to nás trošku srazilo, ale jsem rád, že jsme našli tu sílu a k tomu, že jsme ten zápas vyhráli v tom prodloužení. Jsem rád, že jsme tady s takhle silným soupeřem dokázali jeden zápas vyhrát. Děkuji. Katastrofa na prvá tretina učila raz zápasu a aj napriek tej slavé tretine, tej prvej, bolo tam strašne veľa situácií pre človek, 5 na 4, šanci, samostatné nájazdy, ale neboli sme schopní dať gól ani pomaly do prázdnej brány. No a samozrejme, aj keď sa podarilo, sa to potom troška zlepšilo, ale aj keď sme vyrovnali v závere, nestačilo to. Dostal sme po hrubej nohnej chybe gól v predĺžení, ale celkové hodnotím veľmi, veľmi slabo a tak to nemôžeme hrať v play-off. Je to 1-1, čaká nás náročné zápasy v Detve. Ďakujem pekne, otázky. Ne?